Ale kamo, jak nahoře seš? To možná zvládneš, ne? Já vím. By se hodilo, kdybys mi dal třeba screen share tvojí obrazovky, co? Na Discordu. Protože ty si to video nenatáhl. Já nevěděl, co tam mám dělat. A screenshot, Jdu si dát na nuk. screenshot. Na tenhle level asi budu muset skipnout, protože papám na nuk. Co? Však je fucking 21:25, proč máš na nuk? Protože když jíte na nuk, tak vám to sklidňuje mysl, protože se ochlazujete a tepelní to prdele. Candy Blossom. Co to do prdele je za to? Čo? Jo. Můj nanuk se pomalu, ale jistě roztéká. Já to ani nemusím, Já to dám ještě. Já. Let's go! Let's go! Hej lidi, neskutečný comeback. Let's go! Nechoď tam, prostě. Good boy. Co se tady to za level? Fucking pavučina. Kdyby lidi říkali, že jsi skill, tak já jsem Mona Lisa. Kamo, ty mi říkáš, že nemám skill? Možná v tutom. Co? Mám pravdu? Ne. Dany, já na to vypočkám, budu hodnej kluk. No jo. Good boy! Kámo, actual zombies. Jsi špatnej. Do prdele! Raz, dva. To je v pohodě. Mi bomba! Ale dneska mi to nějak nejde, kámo, ten level. Prosím. Ne. Ne. No. Máš 15 sekund, dělej. 10, 9, 8, Prosím, 7, prosím, 6, prosím, 5, prosím. 4, Běž, ne! 1. Čumi, jak se to dělá? Čumi, jak se to dělá? No, ukáž. A few moments later. Okay. Ty jsi padl. Začít nahrávat. To budeš natáčet pro Tower. Mi bomba! Já byl v půlce. Když dáš ty 2, tak už je to pak easy a myslím, že bys to dal podle mě. A few moments later. Ne. Vole, víš, kde jsem byl? Ne. Víš, jak je na té lajně, jak tam vidíš, kde jsi? Ten modrý level, tak skoro nad tím modrým levelem. Ne. Tady je lehký obskok. Ne. Počkej, pokud to dá tady, tak to udělám. Pojď. Jo! Výborně. A few moments later. Asi někam chcípnu na nějakým... KURVA! To je špatný, jo. Tenhle level. Ne, drží moment. Jo! Let's go! Jsem první! Jo! Zvládl pro Tower! Mě tady je prezident. Kámo. Ty jsi chcípl? Jo, máš to natočený. Jo. Takový ten hrozný level.
Ale teď je tady ten horší, ten černý. A já ho dal. Já jsem viděl, jak se rozletěl na 50 kousků. Nemluv. Co je tak lehký tenhle level, ani nemusíš čekat. Tady ten taky. To jde do videa. Jestli teda video nebude moc dlouho, protože tady máme třetí recording, takže tady recording bude asi do jiného videa, nebo nebude použít, to bude vymazáno. Ale na to nebude protože jsem to problém. Někdo má kamo ve jméně 2020 zapište 5. Můžu tady přijít do ulice, Jdu na základ, ty vole. Protože kamo, jsem to říkal. Pojď. Pojď nahoru. A mít za to pak good boy? Ano. To mě ten přítel já jsem přesně ani nedostal. Podle mě nejvyšší level, protože všechny levely jsem být aspoň jednou, ale tenhle ne. Větrek pro mě jsou Mě to nebaví. Počkej. Já ho zvládl. Ježiši, tohle. No tak tohle asi je konec videa.